No proč? Protože tu show znám a myslím si, že takovýchhle pořadů nikdy není dost. Takže jsem velmi rád, že jsem dostal pozvání, za což děkuju. Trošku musím se přiznat, že asi mám, že mimo divadla a herectví se pravděpodobně dotkneme i oboru kouzel. Kouzelnictví, který je asi můj velký koníček. Jako malý dítě já jsem vždycky koukal na televarieté s paní Bohdalovou, s panem Dvořákem a čekal jsem, až přijde kouzelník. A když nepřišel, tak jsem byl hodně zklamaný. No a tam to mě nějak podnítilo, že jsem si začal různě z krabiček od sirek a krabiček od mídla vyrábět nějaký rekvizity, který jsem pokládal za něco světoborného, co samozřejmě tak nebylo. A posléze jsem se přihlásil do Českého magického svazu a začal navštěvovat školy kouzel a tam se začal učit od starých kouzelníků. Možná bych se ho zeptal, jestli by si nechtěl zkusit někdy zakouzlit, že bychom třeba dali dohromady nějaký duo, třeba jako šikovný a nešikovný. Ať si vybere, který chce být. Já vzhledem k tomu, co se tady dnes večer má udát, respektive až vy to uvidíte, tak už se událo, tak ti lidé, kteří sem přijdou, mají moji plnou podporu. Tak určitě bych je pozval, jak už jsem zmínil, že zkoušíme spolu s Janem Krausem, tak je to představení Šíleně smutná princezna ve Studiu 2 a má premiéru teď z hlavy, tuším, 25. listopadu právě ve Studiu 2, který sídlí na Václavském náměstí. Takže určitě na tohle. Báječně, já se těším, já jsem plný očekávání, doufám, že to panu Krausovi moc neskazím a že bude i nějaká sranda.